Čau lidi, vítejte u dalšího videa, dneska to je druhý part té mapy od Filmara. Pokud se nevíte, o co se jedná, tak si určitě pustíte to předchozí video. V podstatě jsme s Lanou postavili mapu pro youtubera, kterou doufáme, že si zahraje, ale ještě předtím si ji zahrajeme my a natočíme z toho video. Nebo když já, Lana bude asi, až tady budeme hrát parkour, tak to budeme hrát asi spolu, jinak zbytek budu hrát já sám, protože mapa je určená pro jednoho hráče. Tak jo, minule jsme teda získali 4 goldbloky, pamatujete, dneska bludiště už tady máme za sebou, což je toto. A dneska se vrhneme na arénu. Se kterou popravdě byl nejvíc problémů. Bylo s ní nejvíc problémů, když jsem ji stavěl. Takže doufám, že na žádný z nich nenarazíme teď. Že se tam nic nebude bugovat, nebo prostě žádný chybičky se tam snad nebudou. Tak jdeme na to. Dobrý, game rule se nám updatenul na false. To znamená, že se nám věci nebudou nechávat, když umřem. A difficulty je najednou normal, takže se bugové můžou spomnovat. Tak jo, vytisit monstra, to udělá to, že nám to přepne na pístul, potom na normál, takže když jsme umřeli a respawnili se tady, tak prostě se ty monstra vyčistějí. Tak a tady spoustu věcí, které musíme přečíst, takže jdeme na to. Nejdříve si přečteme tady pravidla. Číslo 1. Ahoj Fime, vítej v první ze 3 místností, kde budeš bojovat s monstry. Konkrétně v této místnosti je tvůj cíl zabít skeletony, kteří se spawnou po zmáchnutí pressure plateu a otevření dveří. Nebudeš mít ke jejich zabíjení žádný meč, ale jen své brnění s Enchantem Thorns, který dá damage nepříteli, pokud tě zasáhne. Tím, že tě tedy skeletoni budou trefovat, ti budou ubírat život, ale ty jim taky. Nesmíš ale dovolit, aby tě zasáhli mockrát za sebou, jinak by tě mohli zabít a tak se budeš muset vždycky chvíli vyhýbat, aby ses mohl doregenerovat. Aby to nebylo úplně tak jednoduché, v místnosti jsou také magma bloky, na které když soubneš, tak ti budou ubírat život stejně jako třeba kaktus, pokud se nebudeš plížit. Na plížení ale asi nebudeš mít moc času, když se budeš vyhýbat šípům, takže good luck. Jo, a z této česky si můžete jen jednu sadu brnění a poušnu, ty další jsou pro případ, kdyby si umřel. Před hraním se ujistíš, že hraješ v game modu 2 a na normal difficulty, což my hrajeme. Dobrý, pravidla jsme si přečetli, že jsem si třeba poznámku, co to je za poznámku. Pokud jsi frér, tak nepolezeš na liány. To uvidíme, jestli budeme fréři, protože pokud vezete na ty liány, tak v podstatě skeletoni do vás nemůžou šutit, takže jste nesmrtelní na chvíli. A můžete se v klidu doregenerovat a v podstatě tady ten level cheatnout, ale to se ani neslyšeli. Tady, teď si přečteme dveře. V prvních dvou levelech se dveře po určité době promění na sapling. Můžeš projít dál a pak na granit, takže se ti dá východ. Takže se ti východ zase zablokuje. Takže dávej pozor, ať to stihneš. Pokud by si zemřel, bude se scénář opakovat, akorát to bude granit, sapling, zase granit. V třetím levelu se dveře rozbíjí na dobro, protože se, na to máš jen jeden pokus. Teda ten level, tady máme 3 pokusy podle toho, kdy dáme brnění. A pak tady máme přeskočit level. Přeskočit level použiju jen tehdy, pokud si vyplýtáš všechny pokusy na level. Na první level máš 3, na druhý level taky 3 a na poslední jen jeden pokus. Takže máme zatím 3 pokusy, takže zatím v pohodě. Knižky tady můžeme klidně nechat všechny. Ale vezme si určitě brnění. Stalo. Dobrý den, mi teďka padl Minecraft, ale nevadí, pokračujeme dál, mám to zase nahozený, vezmu si tady brnění, vezmu si potion, nasadíme si brnění, co má to Thorns, a doufám, že to přežijem, a já jsem si vám nevzal ty stejky, nebo co to je, cooked pork chop, dobrý, a já jsem zapomněl, spam point si musím vždycky uložit, jak když sednem, tak nás to spamne tamhle, což není zase takový problém, ale pokud bychom si naložili spam point potom v tom druhém levelu, tak by to asi bylo, a museli bychom to cheatnout, nevadí, jdem na to, a hop, okej, okay. Se spawnli, musí nás trefovat a zároveň nás nesmí trefovat, což je dost cool, podle mě, jsem vymyslel se něco novýho, ale pokud se tady špešlá na ty liány, tak vidíte, že na ně nemůžu střílet, ale my jsme frajeři, takže to dáme bez šplání na lián, tak pojďte do mě. Ale to není dost tak těžký, musíte je nechat vás párkrát strefit, ale potom začne mít problém, protože když vás trefujou moc, tak to nedáte. A když máme tady nakonec to jídla, tak se regenerujeme docela rychle. Ten level je docela lehký. Tak jo. Trefujte se do mě, dámy a pánové. Nebo skeletoni a skeletonky. A když máme ten heal potion, takže si tady můžeme hodit na sebe. Oh, jsem trošku mysnul. Dobrý, jeden skeleton už jde, druhý je taky dead. Tak.
počkáme si na to. O, oni ale zabilo, ale teďka. Ne. Dobrý, jeden šíp a jsem dead. Tam přehnal. Tak pojď. A ten skvěl, ten poslední taky umřel. Takže si počkáme, až se nám otevřou dveře. Že by se měl stát každou chvíli. Ano, krása. To je pěkně načasovaný. A to zase sapling. A se zase dá jeden granit. Prostě to tak je, neptejte se proč. Dobrý, teď nám to za všechny itemy. Jestli se znáš ježek, ale my se doregenerujeme, protože tady vezmeme ten cook workshop a vyčistíme tady monstra, což je úplně ničemu, ale to je jedno. Spam point, to je velice důležité a jdem si tady vyčistit dveře. Nepotřebujeme přeskočit, lebo taky ne, takže jenom pravidla dvě a vezmeme si tady brnění a meč a nasedneme si to. Tak jo. Pravidla dvě. Vítej v druhé místnosti. Tentokrát budeš bojovat proti blazům a zombíkům. Blazové se spavnou hned, jak vejdeš do místnosti a zombíci až za přibližně 15 sekund. Hned jak do ní vejdeš, utíkej rychle dozadu a vem si z čestky luk, z šípy a regeneration potionem. Šípy můžeš použít i proti mobům, ale především je musíš použít proti sobě, protože pokud sám sebe s nimi trefíš, dostaneš fire resistance na 22 sekund. Musíš zabít blaze nejrychleji, protože pokud ti dojde fire resistance a spalnou se do toho ještě zombíci, pravděpodobně nepřežiješ. Nezapomeň, že musíš hrát na Game Mode 2 a normal obtížnost, čestek cyber, všechny věci jen jednou, aby ti zbyly na další pokus. Pokus, pokud bys to nezvládl. Hodně štěstí, dobrý. Tak to všem klidně nechá, to je jedno, to tady vrátíme. A najíme se. A pokud se ty pravidla poslouchali, tak musíme to rushnout hnedka na konecné místnosti, vzít si lux šípy, který mají fire resistance a střelit to sami do sebe, aby nás blazové nedimidžovali. Protože potom jsou v podstatě neškodní. Tak jo. Jdem na to. Jo. Hop, rychle. Už po nás střílej. No. Ne. Tady máme fire resistance. Takže můžem tady zabíjet ty blaze rychle. Jdem na nich. Tak, pojď. Dobrý. Takhle se spavnou ty zombíci a bude to peklo, dáme pánové. Já se rychle najím. Poslední blaze. A už tady ty zombíci. Oh shit. Oh. Naštěstí hořej, takže nejsou takový problém. Zombík zabíjí blaze, to se mi ještě nestalo. A já doufám, že si měl ty dveře. Počkáme tady. Možná to bude chvilku trvat, protože to samozřejmě nejde čas přesně na sekundu, protože každý ty blaze a zombíky zabíjí jinak dlouho. Takže tady sníme workshop. A jak vidíte, tady ty levely jsou dost lehký, takže i někdo, kdo je docela noob v Minecraftu, tak to může docela jednoduše dát. Pokud víte, jak na to, pokud byste tady to nepřečetli, ty pravidla, a zkuste to rašnout, tak byste to asi nedali. Dobrý, tak mi tady počkáte dveře, můžete tady vyhodit tu čestku. Děkuji, sice to je úplně k ničemu, protože se nám vymažou věci. Ale to je jedno. Takové dveře, rozbijete se nebo ne, čekáme na to. Tady do nich se tím zastřílet. Když to bude trvat moc dlouho, tak já to skipnu pro vás. A, dobrý. Tady se vymazali, a jsem se svolil ten granit, že ano. Na chvilku, jo, přesně tak, celý máš věci, s tím se nemůže nic dělat. A teď jsme v posledním levelu, uložíme si spam point, na který máme jen jeden pokus taky. Pravidla číslo 3, dveře a přeskočit level jsme četli. A jsme si tady cook workshop a jdeme si přečistit pravidla. Vítej ve třetí místnosti, tentokrát to bude pořádná bitva a budeš bojovat proti různým monstrům, které se budou respawnovat ve vlnách, dokud se nespawne vidr. Mezi vlnami se můžeš podívat po čestkách a najít z nich bonusy, které ti pomohou přežít. Ale pozor, tentokrát máš na arénu jen jeden pokus, protože by to prostě jinak nefungovalo. Takže si dávej fakt bacha. Zbraň nebudeš potřebovat, postačit ti ruce, takže hodně štěstí a neumři. Tak jo, jdem se sadit brnko. Tentokrát to bude prostě normální, regulární bitva. Budou tam blazové, bude tam vidr, bude tam nějaký ten novej Vex, nebo co to je, nebo jak se jmenuje ten Vindicator. A jo. Můžeme si spam point.
A mám na to jeden pokus, takže doufám, že nezebnu. A budem bojovat rukama. Ale máte jeden háček, nebo jeden takový bonus, který firma dostane, o kterém se nerozví, dokud do té místnosti nevstoupí, a to je to, že mu to dá efekt s maximální sílou, což znamená, že dá jakýhokoliv moba na jeden hit. Takže tu bude ve skutečnosti docela easy. Takže, jdem na to. Dobrý. Pojďte, hoši. Oh. Easy. Oh, a tam se nám dal docela velký damage. I tak se musíme vyhýbat. Creeper tady odbouchne, naštěstí to tady je celý pokrytý. Hej. Dobře, tak easy to není. Naštěstí v česce tady někde by měl být schovaný. Instant health. Že tady můžem hodit. Oh, tak pojď sem, Blazy. Pojď sem. Dobrý. První vlna mobů je v čoudu. Tady někde byla i ta druhá čestka. Prvním ano, tady. A, se jmenuje Regeneration. Že tak potom můžem vzít. A taky bude druhá vlna, která je úplně stejná. Všechny ty vlny jsou stejný. Dobrý, tady ty dva šílence jsme zabili rychle. Creeper nebouchej. Dobrý. Je do mě Python String, nebo co to je. Teďka nefungovalo speed. Chvíli. Tak jo, Blazy. Jak ještě až. Tak pojď. A ještě zombík. Dobrý, dáme se tady asi health. A zkusíme tady vyparkourovat toto. Dobrý, tady dostanem jablíčka. To taky pomůže přežít, ale to dost easy, jak jsem říkal. Takže pohoda. Počkáme se na další vlnu. A po této vlně by měl... Hej, drž se dál, kámo. By měl přijít i vidr. A tady rozmlátí úplně všechno. Už tady. A dal to i jump boost a my jsme na jeden hit dali vidra. Docela pohoda, ne? Pohoda. Pohoda, dobrý, krásně jste to zvládli. Za chvíli se nám tady otevřou dveře. A ona se myslím, že jsme možná i další vlna, takže půjď rychle. Ty vlny jsou nekoneční, dokud nedojde do vajíčka. Ano, dveře se zbořily. Teď jsme další vlna, ale to už my nestíneme, protože tady klikne na čudlík, který nás portne sem, zabije, což nevadí, a dá nám 4 emerald bloky, který můžeme krásně postavit takhle sem. Vidíme si ten hnusný déšť. Tak dáme si, no tady sem být vlastně nemůžem, ale můžu udělat toto, abych neporušoval pravidla. A máme tady teda ty emerald bloky. A pořád na ten button nedošáhnem, škoda. Vlastně to není škoda, protože jinak bychom tu mapu dokončili moc brzo. A můžeme tady dát goldbloky, které si můžou dávat na emeraldy. Super, a když jsme se zase skočili, nastal by to nějaký problém, proto jsem sem přidal i tady ty žebříky, který tohle můžeme dát na emerald. Můžeme dát na goldblock, takže na to můžeme vylíst, kdykoliv potřebujeme. Super, takže příště budeme pokračovat. Zahrajem si, pravděpodobně nic nám zbývá, je ten escape, který je fakt na docela dlouho. Pokud nevíte co a jak, a pokud víte, tak i tak mi trval dost dlouho, asi půl hodiny řešit. Takže se určitě máte na co těšit. A potom si s Lanou zahrajeme parkour, protože nestavila ona a bude ho určitě chtít předvíst a ukázat ona. A navíc ona je v parkouru lepší než já, takže tam zase na mě bude flexit. Uvidíme se teda u dalšího videa, já doufám, že se vám dnešní epizoda líbila. Pokud ano, hoďte do like a nezapomeňte, že mapu si můžete určitě stáhnout dole, máte odkaz v popisku. Takže pokud jste tak ještě neudělali, tak už to udělejte a potom mi napište recenzi dolů do komentářů. Tak jo, uvidíme se u dalšího videa a zatím čus.